Starec, lidi, já jsem Lič a dneska tady máme video za Robloxu a hned vám vysvětlím proč. Jelikož jsme dosáhli 20 odběratů, za což vám strašně děkuju, a taky děkuju Darovi nebo Datřinovi. Já mu velice děkuju, protože to je nějaký radioaktivní. Já mu strašně moc děkuju za to, že mě podpořil, dal mi odběr, strašně moc děkuju. A my si můžeme jenom vrhnout toto. Co mi to sakra trčí se sám? To je jedno. Do prčic. Nechoď na to. Aha, to nic to dělá. Aha. Nic, co jsem to chtěl. Rovnou můžeme vymyslet jméno pro tuhle postavu. A my si zahrajeme hru, která se jmenuje Natural Deezer Survival. To je o tom, že vlastně ono se bude něco stát v tom světě takhle. Třeba my tady máme radioaktivní déšť. A my musíme zkusit přežít. Nebo víte co, koukněte. Já tohle. Dám tohle. To se pak udělám. Tak. Ale tak si to můžu udělat tady, když ještě nehrajem. To asi koupíme a dáme si je tam. Tak. A pak si to uděláme. Jo, a co je tady? Že by další radioaktivní. Sorry, oni je fakt rojnta. Já jsem se potřeboval, že zimu pač je. Jo, 9 hodin. A myslím takovou jako, že vás palej. Počkej, já dělám tohle. No, kdyby to chtělo, co? Uni. Jak spáme? Fakt je divný, fakt je pro mě divný, co mi to se kráze ze zad. Jak jsi tam dostal? Tamhle takhle. Tamhle takhle jsou tady nějaký lidi, tamhle jeden člověk. A teď jsem to začal extrémně logovat, dobrý, už tam plynulý, krásně. Dobře, že jste rádi, že netačím v HD kvalitě. A já se strašně děkuju. What the fuck? Dárovi Datře Ranovi. A protože ten by mě podpořil, dal mi suba, nebyl odběr. A on mi tím zajistil těch 20 odběratelů, vám to klidně potvrdím. Tady máte těch 20. A... Tak. Co je tohle? Povráb. A proč já nemám ty? Já nemám růzí. Mně už se to tam nastavilo. Já jsem neviděl, že už se mi to tam nastavilo. Tak.
Parkour. Určitě dárovi, nebo ne, dátři dárovi. Víte, odběr je to borec, je to týpek, je fakt dobrý. Tsunami. Jak se tam tvoří? Jak se tady takhle tvoří to tsunami, to je mega. Úplně nahoru, rychle. Přeci víte, co se má dělat, když je tsunami? Hodně rychle na nejvyšší budovu. A to teď právě všichni děláme. A, mě neschodil ten debil. To se jakože fakt docela i bojím. Nebo respektive, chápete? A! Tak ty vole, tak tohle nešlo přežít. No jo, lid to úplně nabralo. Jak to padá, jak to padá, jsou tam ty lidi, ne? Já už stý. Hele, a bum. Ani a půlka z nich je v čudu. No nic. Já se to pak změním, to co mi tady trčí ze zad. To tady koci, vole. Ale trpí těla. Máme krásné břišáky, my máme. Já si zase otáčím je 6 minut, jak si dáme maximálně asi tak dvě ještě jako ty hry, tady ty jakože hry, chápete? Já to vlastně dvě hry. A už asi jakože, a už to asi vypadám. Tady je se pak už udávají úžička. Jak napíšu vám jméno na Robloxu, na Minecraftu, na budete mít moje sociální sítě v popisku a to bude například Facebook, Skype a to jdu a to jdu. Jo, hashtag, já nemám žádný ty sociální sítě, jo. Betele. Tak, hej, to, že je to tam portla mě ne ještě. Infer. Nějaký radioaktivní déšť. A to už vypadá, že je fakt jakože radioaktivní. Já chci k vám! Já chci k vám! Vete, já jsem debil, jo. Hele, no tak, nevím. Já bych byl rád, abych nebyl zahrát s váma! Trumpa fan, bitch. Yeah, bosso, bitch. A určitě dejte zvoneček, ať vám chodíme upozorný na videa, na live streamy, nějaký tutoriál, prostě chápe, na videa a live streamy. A další věci. Já už chci taky zahrát. Ne. Fakt, já už si taky zahrát, jako. Jsme tady. No jo. Já doufám, že se vám video líbilo, určitě dejte like, případně odběr a zatím...